Čas běží, tak já vám jenom hrozně rychle představím ten web, na kterém jsme ty všechny metodiky, které jsme si pro vás připravili, asi shromáždili. Já se teď si nasdílím obrazovku. Ten web se jmenuje Vyprávěj příběhy. On je rozdělený tady na různé, jakože vyprávěj příběhy pro malé, menší děti, prvostupňácky, až je tady jedno okénko z domova. A když na něj kliknete, tak jsme se vlastně dostali do toho webu Dokumentarista z domova, kde máme taky tři varianty pro děti ze základek z prvního stupně, z druhého stupně a ze středních škol. A teď tady vlastně vidíte, ty kroky, které vás vlastně všechny čekají. Vy jste už na začátku, jste to odhadovali, že té práce bude hodně. Nicméně tady ten web je vlastně proto, aby vám pomohli. Já vám tady rozkliknu, jak se připravit na rozhovor s pamětníkem, kde jsou tři kroky. Tak já jsem rozklikla, tady vidíte těch několik kroků, já jsem rozklikla, jak se připravit na rozhovor s pamětníkem, protože tomu jsme se dneska věnovali hodně. A máme tady k tomu tři aktivity. Vedení rozhovoru, moje pravidla, na co se ptá pamětníka a přeskočil nám tady ještě závěr druhého kroku. A když vlastně kliknete na otevřít soubor, tak se vám objeví pracovní list, který žáci mohou využít a na to vytváření svých vlastních otázek. Já úplně nechci s tím trávit dneska čas, ale pokud budete mít chuť a zaujme vás tady ta možnost, tak je možnost se tím doma projít, proklikat a podívat se vlastně na ty materiály, kterými jsme chtěli provést žáky a studenty, dokonce i bez toho, aniž by jim učitel musel zadávat tu práci, ale je to samozřejmě lepší, když ten učitel těm žákům trochu pomáhá a třeba jim ty úkoly zadává postupně a taky ví co se tam děje. Ale zase je to rozděleno do těch aktivit, co jsou před natáčením, potom to samotné natáčení a potom po natáčení. To, co se děje v době tady těch izolací a nemožnosti se setkávání více, je možnost nahrávání pamětníka online. Má to určitá úskalí. A to je, že ne každý pamětník je tak technicky zdatný, jako je pan Lom, a zvládá se připojit na takováhle zařízení. Ale mnozí to zvládnou, jo? Nebo mají třeba nějaké příbuzné, kteří jim s tím pomohou, jako paní Klímová pomohla panu Lomovi. Takže to je jako jedna varianta, využít nějakou platformu, která ale umí nahrávat, jako se to děje tady za tím seminářem, což není každá platforma, takže je potřeba, a u některých potřebujete zakoupit i nějaké jakoby větší licence, tak to je jakoby jedna varianta, jak to udělat. Pak je možné si stáhnout zadarmo nějaký program, který nahrává obrazovku se zvukem. Možná, že Andrej nějaký má připravený tady, který má vyzkoušený, tak vám může ho poslat do chatu. Tak to je druhá varianta. A třetí varianta, dokonce tady i někteří z vás posílají tipy na takovéhle programy. A třetí způsob, kdy pamětník vlastně je úplně internetově, se nekamarádí s tím internetem a jenom telefonuje, tak je možné také pamětníka nahrát po telefonu a stáhnout si vlastně do telefonu program, který ten rozhovor nahraje, aby potom ti žáci mohli s tím rozhovorem pracovat, takže se tím mohou vracet, mohou z něco třeba vystřihnout a vložit do Sutory, nebo vystřihnout a udělat z toho rozhlasovou reportáž nebo nějakým jiným způsobem
s tím dále pracovat. Ten návod, jak vlastně pracovat tady s tím nahráváním přímo v telefonu a i odkaz na ty aplikace, které to umí. Zase najdete na tom webu vyprávěj.pamětinaroda.cz. Já vám to ještě taky dám do chatu, abyste nás našli. Já bych řekla v jedné větě rozdíl mezi vyprávěj příběhy a dokumentaristou z domova. Tohle, to, co jsem tam dala, je vyprávěj příběhy. A dokumentarista z domova bude za okamžik. Ono je to hodně podobné, ale ten rozdíl je ten, že ten dokumentarista je upravený právě pro tu dobu korony a pro to, aby ty žáci mohli pracovat víc sami a na dálku. Jo, takže ty odkazy tam máte oba. Ty aktivity jsou hodně podobné, ale prostě jsou upravené tak, jak jsem říkala.